někde musí být ráj lidí, zvířat a snů. Někde daleko za duhou krásnou blídnou malová... Hele, pejsek! Tak ho... Vážně? Neříkej, že to kátě lidi. V návaznosti. Pejska. Ne, on umřel na stáři. Prosím tě. Měl na stáří tvůj kůlky, myslíš říct? Měl rakovinu konečníku. Měl rakovinu konečníku, já jsem ho vylečil. Ty asi budeš mít rakovinu konečníku, ty vole, až s tebou skončím.